Ahoj, děti, podíváme se na stranu 12, na úvodní žlutý rámeček, který je nadepsán magický čtverec. Co to je? U magického čtverce je součet čísel ve všech řádcích, sloupcích a v obou uhlopříčkách stejný. Tak tady je nějaký magický čtverec, je tady zapsaný třikrát. Číslice jsou všude úplně stejně a tady je napsáno součet čísel ve všech řádcích. Takže tady jsou řádek. Řádek A8 plus 1 rovná se 9 plus 6, 15. Druhý řádek 3 plus 5, 8 plus 7, 15, taky 4 plus 9, 13 plus 2, 15. Aha, to jsem zkontroloval ve všech sloupcích, takže to nebudu přepočítávat. Věřím tady, že tento sloupec, tento sloupec i tento sloupec dává součet 15 a v obou příčkách 8 plus 2, 10 plus 5, 15, 4 plus 6, 10 plus 5, 15. Takže, takže magický čtverec musí mít ve všech řádcích, sloupcích i v úhlopříčkách stejný součet. V našem případě je to 15. Takže jdeme na cvičení 1, přečteme si zadání, doplňte magické čtverce. Tak, abych mohl doplňovat magický čtverec, tak musím nejdříve zjistit, ten součet, který mají dávat všechny řádky, sloupce i ty úhlopříčky. Tak, tady je jeden sloupec doplněný. 12 plus 2 rovná se 14 plus 16, to rovná plus 10, 24 plus 6, 30. Takže ten součet bude 30, takže já musím všechno dopočítávat do 30 tak jdeme na to. 12 plus 14, to je 26, do 30 mi chybí 4. Tak, kde můžu ještě dopočítávat? Vždycky tam, kde už mám dvě čísla a chybí jenom jedno. Tohle by se mě mohlo dobře počítat. 16 plus 4 rovná se 20 a do 30 chybí 10. Tak, co dál tady? 2 plus 10 rovná se 12 a do 30 18. A teďka 4 plus 18, 22 a 8. Do 30 tady to zkontroluji. 16 plus 6 rovná se 22 plus 8. Dobře. Tak zkusíme si ještě jeden čtverec, a potom budete počítat vy. Tak nejdřív zjistím součet. 60, 40, 100 a 50, 150. Já jsem to trošku přeházel, aby se mi to dobře počítalo. Tak kde mohu začít? Třeba tady. 60 plus 20 rovná se 80 a do 150 rovná chybí 70. Tak, kde budu pokračovat? Třeba tady v tom sloupečku. 20 plus 40, to je 60, do 150 mi chybí 90, tenhle ten řádek, 90 plus 50, to je 140, do 150 chybí 10, tak třeba tenhle sloupeček, 70 plus 50, to se rovná 120, a 30 do 150. Tak a tady 70, tady taky 70, takže tady mi chybí do 150, 80. Tak doufám, že jsem počítal správně. Mhm, mm bez vá. Tak to byly takové ukázky, no a teď vy. Vyberte si magický čtverec. A doplňte ho. Co? Čím začnete? Začnete nejdříve tím součtem, který zjistíte, a potom budete v řádcích, v sloupečcích nebo úhlopříčkách doplňovat do toho součtu. Takže si na chvíli přerušte video, abyste mohli vypočítat nějaký magický čtverec. Tak, výborně. Teď jste si opět pustili video. Tak, jaký součet byl tady? Tak, 1800 plus 200, to je 2000, 3000, takže tady jste doplňovali do 3000 a tady, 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 240 plus 90, to se rovná 330, 430, 450, ano? Tak, a já už vás nebudu napínat, jak jste počítali. Tak, zkontrolujte si to. Máte to správně? Výborně. Takže jste se naučili doplňovat magické čtverce.